Ahoj lidi, vítáme vás u dnešního videa. Hlásíme se Didi a táta. V dnešním videu všechno, co řekneme, jako třeba... Může být použito proti vám. To není pravda, nemusí to být jenom proti vám. Prostě tak jo. Třeba když řekneme, když to hodím, tak jsem největší borec a hodíme to, tak jsme. Takže všechno, co prostě uděláme, tak je to pravda. Takže mě takhle toč, musíš takhle jako, jo, a nech to bej, takže to je jenom toč. Tak. A tak, aby na mě bylo vidět, jo. Takže, když to hodím, tak na Vánoce dostanu boxovací pytel. A to fakt chci, to jsem si fakt přála. Prosím, já chci, abych dostal boxovací pytel. Ne! Dostaneš kulový. Dostaneš kulový. Takže teďka táta, tady máš. A něco předtím ovšem řekni, jo? Když to hodím, tak jsem komunista. Nejseš! Teďka ty. Tak, když to nehodím, tak budu muset dneska dělat všechno, co mi táta řekne, když to nehodím. Budu muset dělat všechno, co mi řekneš. 20 kliků. Když to hodím, tak jsem slušnej. Cože? Ty máš nějaký štěstí dneska. Ty dneska nějak válíš jako. Ne, ještě ne. Takže hezky mě ještě toč, tak, aby mě bylo vidět. Tak, když to hodím, budu muset udělat těch 20 dřepů, ne kliků, ale dřepů, když to nehodím, jo? Prosím, já nechci 20 dřepů. Nemusím! Konečně něco dobrýho. Říká ty? Tak. Něco řekni. Nejseš. Tak. Když to hodím, tak řeknu babičce, že je nejlepší babička na světě. No. Takže jí to nemůžu říct. No nic. Počkej, tak aby bylo vidět. Cože? Nejsem. Větší jsem já. Oh my gosh.